Tak já vás zdravím. Já začnu teď trošku netradičním záběrem takhle. Tak takhle nějak to vypadá, když odjede Luděk z Veleté z místa, jo. Vidíte to? Prakticky sklizeno. Po hromadách. Čtyřky už má vyběžený, to má vyvážečku. To samý tady, jo. Tady nechal teda ještě jednu haldu. A jinak prostě dalo by se říct, že by se skoro už do toho dalo sázet, jo, ale ještě po něm přijde mladej, ten to uklidí. Takže si myslím, že to je úplně bomba. No já tady mám teda ten zbytek, nechal jsem mu prostor, aby to tady vytáhl všechno i s těma štyrkama, takže jako kdybych přišel úplně do čistého a začínal úplně od začátku, no, takže to je super. Parádička, no, takže začnu tím krajním, to tam pošlu někomu takhle do toho volného kam chci, ale nemusím se tady nějak moc mazlit, vybírat. Tam je díra jako zase do řitě dole, no. Tak, jedeme dál. Tady je zase to vyhnilý vlevo, takže tam nechám ten kořenový náběh, tohleto. Aby mi to tam podrželo a uvidíte, že zase jo, tady v těch místech potom je to schnilý. Je to zase natažený lehce do směru, tak by to mělo být dobrý, mělo by to stačit asi do toho šťouchnout lopatkou drobíček. Je to schovaný, ale tohle to jsem myslel. Jo, takže tam do toho nevidíte. Potom, kam až to jde daleko, to zrovna to nebylo nic toho, jo, takže radši silnější nedořez. Nevím, kam až ta hněloba může prostupovat a je to taková pojistka. No. Ještě ten předchozí, jak jsem říkal, že jsem tam nechával ten náběh. Tady je to vidět takhle na tom nedořezu nebo na tom špalku. Tuto, a zase to už tak nějak člověk odhadne, že stačí, já nevím, kolik to je, půl metru
odříznout a potom už ten zbytek je dobrý, jo. Takže ušetříte zase něco, tu štyrku, kterou byste museli dávat do paliva, tak jde do kulatiny. Jo. Ten je skvělej na hadry. No, akorát to sklouzlo teda z těch ležících, no, nevadí. Tak teďko. Já nevím, no, někam tadyhle vedle toho pařezou, do tuhle těch míst. Abych to necpal zase moc doleva a nechal si místo pro tuhle ty dva, jo? Takže ty potom půjdu ještě někam, no vidím, nějak přes něj, aby se mi to překulilo na nějakou stranu a zůstalo mi to ve vzduchu, a takže každopádně tadyhle to jde do těch míst, no takhle. Když to řeknu blbě, tak ta špic by měla skončit někde, je to zase tady u té haldy, takhle. No, tak já myslím, že to je dobrý. To by šlo. Trošku přes. Takže po rozmanipulování se to stočí pěkně doleva. Bude to OK. Takže už jsme se zahřáli, to je dobrý. Na provozí teplotě sem. Takže teďko tadyhle ten a někam, já nechci to vidět, tady je ten pařez. Tak tady dole těch míst přes ty dvě kulatiny, takhle, aby se mi to tam položilo. Pěkně do vzduchu.
No, skoro. Skoro jo, nevadí, no. No se to zhoupne a je to v ryti. No, tady jsem zapomněl říct, když jsem dělal tadyhle ten, tak jsem říkal, že mi půjde doleva, přes co byla ty kuletě, jak půjde doleva, akorát, že když jsem udělal první čtyrku, tak tam byla pořád hněloba, takže jsem musel udělat druhou čtyrku, no a to se krátilo někde, tady jak jsou ty piliny vidět na té kuletině, takže to už bylo jasný, že to spadne doprava, jo, takže proto to je tak a ne, jak jsem říkal. No ale já si myslím, že to vůbec nevadí. Takže teďko tadyhle ten kousíček. A ten by měl jít někam přes ty kulatiny, jo, tenhle sile. Aby si to lehlo pěkně. To bych byl spokojený. Myslím, že takhle nějak je to za 100%, no. Takže spokojenost mládeži.